Zdarec lidi, tady Wolf, já vás vítám u 19. dílu z Bioshocku jedničky. Minule jsme skončili tady a já koukám, že mám furt, mě se resetovalo to se nastavení po dlouhý době. Ale tohle koukám. Jasně, tohle jsem si nastavil, jo, mě se jenom neuložila myš, tak to je dobrý. Tak to je dobrý, to nebudu moc zdržovat. Tak, holčičky máme tady zachráněný, bez vám myš je už dobrá. Malý info pro začátek, jsem trochu nachcípaný, takže budu asi v tomhle videu asi smrkat víc než kdykoliv předtím. Chyb si beru, ten jsem minule nesebral. A další info, takový menší, zrušil jsem si osobní Facebook, to znamená, že se pravděpodobně zrušila i stránka YouTube. Já jsem to psal na Google Plus a na YouTube, ale radši to řeknu i ve videu. Tak, počkej, já se kouknu ještě sem. Tady jsme, myslím, nebyli. A... Ale, jsme tady... Já nemám nastavený titulky. Ne. Hry, tady. Titulky, ano. Tak, oni se zapnou při další větě až. Tady jsme byli, že jo? Já chci jenom prošmědit tu další oblast. Tak, ještě k tomu Facebooku, takže jsem si zrušil svůj osobní, protože jsem ho de facto nepoužíval, nebo používal minimálně, takže jsem si řekl, že... Já zase na mě. To je hajzl, on mi nomé zkrátil život. Jo, tady jsme... Počkej. Někdo tady na mě útočí, to se mi nelíbí. Teďkon to problikávání mapy, to bylo, že jsem si zvyšoval hlasitost ve Windowsech. Každopádně, aha, já už vím, proč jsme tady nebyli, ono to tady nejde projít, že jo. Jde? Aha. Tak to jo. Někde tu je. Tak si vezmu, to zahodíme. Tak. Možná trošku bude chvilku trvat, zase než se rozmluvím, já jsem tady jeden de facto netočil. Kurňa, kde seš ty smrti? Já jsem to. Vlastně, co jste viděli videa minulý týden, tak ty byly přetočený z týdne předtím, takže asi tak. Zase bedna s granátama a je prázdná. A tady nic nebude, tady bude prázdná místnost, co? No, skoro. Šíp s ocelým hrotem ten zabral, ten si vezmu i zpátky, pokud dovolíš. Tady prošmendíme dneska tuhle mapu. A abych chtěl asi zlepšit zase, on mi stížil život, to je parchant pěkný ten atlas, nebo on už se neříká ani atlas. Mrtvou jsme prohledali, vrátíme se zpátky, tady teda už nic není. Takže aspoň máme, můžeme si odškrtnout tenhle kousek téhle mapy. A já musím vlastně tudy, že jo, protože bych se nedostal zpátky. Au. Tak. Takže tady to je prolezlý. Teďkon bych měl jít tady těma schodama sem, abych si prolez všechno. A uděláme to tak. Hele, Daddy, jenže to já už nepotřebuji zabíjet Daddyho. Toho maximálně můžu použít, aby mě chránil. Hele, film. Jo, ten nemůžu sebrat, vlastně to jsme tady minule zničili. Dobrá. Tak. Já nevím, jestli jsem to dořekl s tím Facebookem, je zase něco k toho. Prostě zrušil jsem si svůj osobní a pravděpodobně se, jelikož jsem tu stránku Facebookovou pro tenhle kanál dělal přes ten můj osobní Facebook, tak pravděpodobně ta stránka taky zanikne, jo. Ono teďkon se nesmím přihlásit 14 dní, ono už je to... No, prostě 14 dní se nesmím přihlásit na Facebook, aby mi ten účet úplně zrušili. Teďkon ho mám de facto jenom, jak se to nedává, zneaktivněnej. A prostě až to zruší úplně, ono to není 100%, já jsem někde slyšel to tam stejně, ještě 3 měsíce zůstane, tak jako, ale už se nemůžu přihlásit na ně. Já sakra, jasně. Jasně.
Jak to můžu to, že jo, elektrizovat, když na to dávám tu, když na to používám telekinezi, no, to je taky dobrý. Nabouráme to, zkusíme to sami. Sakra, sakra, sakra. No, tak to jsme v háji. Tak, autopiráta. Já jsem to nestihl přehodit, no. Co nám rapidně klesají lékárničky. Máme jenom 6. Hele, hele. Já jako nechci tě trefit, víš? Jako Daddy. Daddy ho nechci trefit. Tebe jo, ale Daddy ho ne, nechci s ním bojovat. I když by to asi nebyl takový problém. Tak, každopádně máme prohlédanou tuhle místnost, ještě vlezeme do týdle. Ta by měla být tady naproti. Já chci mít tu mapu úplně pintlich prolezlou, jo. Tak. Když myslím, že tady v jednice achievementy nejsou, že jsou až ve dvojce, protože když jsem to hrál poprvé, tak jsem to na Steamu neměl. To je jedno. Tak, a tady chci, tady jsme byli, že jo, tady jsou ty holtičky, který to nepřežili. Ty pomstíme. Díky, on to tady nešlo otevřít. Šlo. Ale tady jsme byli. Tady jsme byli, ale tady jsme. Co? Počkej, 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 tady se musí dát dostat nějak jinak sem. Jo, aha, ono to je odsaď, tak dobře, chápu. Každopádně, počkej, já si něco vezmu. Telekinezi, vezmu si tady jedno tělo. Budeme takový zlý. Tak, tady to selektrizujeme, tak tebe můžeme někam zahodit. Vana, a jasně, fotoaparát, toto. Okej, tohle si teda nabiju. Tak, no a hotovo. Co? Jo, umyvadlo použít, to nechci. Nechci použít umyvadlo. Takže pokračujeme. Hele, někdo tady střílí. Tam někdo jde. Moment, takže já potřebuju jít sem, abych mohl jít sem, abych mohl jít sem, abych mohl jít sem. Protože sem půjdeme až někdy jindy. Takže teď bych mohl jít chvilku po šipce. Asi, jo jo jo. Sakra. Tak, tadyhle ty jsme dostali dobře. Bedna s granátama, zase tam nic nemá, jak to, že ty granáty pak hází? To je trošku nepromyšlený. Tady to někdo kosí, anebo tam je nějaká naše věž, která na někoho střílí, co? A teď jsem tady byl. Aha, a mám jí tady tudy, jo. Zase. Snížil maximální hodnotu zdraví, to je pěkný parchan, mám jí to takhle zabít. To máme takový tahem, jo, to nejde. Počkej, počkej, počkej. Tady to teď trošku nechápu. Tady odsaď mám jít sem, jo, jak. Jo, ty seš můj, ty tady střílíš. Já nemám ten kód. Aha, takže... No jo, ale my ten kód nemáme, co? Nebo máme? Tak to by mě zajímalo teda. Počkej, počkej, počkej. My jsme ho získali ten kód, neříkej. Mapa. Ne, teď mi tady něco akorát budeš vanit. Vzorek 52, to asi ne, tyjo. 192, nic. Já nevím, jaký ten kód je, já jsem si ho nezjistil. A teďko nevím, kde ho mám najít. Ale očividně ho budu muset najít. Tady to rychle prolezu, jestli tam je nějaký číslo. Očividně ne. Munice, zbraně, potraviny, svět, rapture.
Ne, to chce ty. Poznámky. Používání plazmy nudné, zbraně ne. Výzkum. Ne. Co to sakra je? To musí být tady. Jo, a kde jsme my? Počkej, co je to za apartmány, jo? Tak, počkej. Tohle musíme vyřešit. Pevnost, ne. To je jaký divný. Tady vzorek 90, ne, to ne. Ne. Hephaistus taky ne, sakra. Není tady něco jako konspiračního. Byť tohle to ne. Hele. 57-44, jo? 57-44. Ano, je to ono. Takže jo. Vyplatí se to šťourat tohleto a hlavně si to číst teda asi. Já to nestíhám většinou číst moc, takže... Jo, tady jsme se dostali sem, ale to jsme už u cíle. Já jsem tam nechtěl, já jsem chtěl jít ještě sem. Já nechci ještě sem. Moment, tak to ne, já chci zpátky. Příbytek Franta v poně někoho. To je jedno, já chci dolů, ale... Já tam ještě nechci. To bylo moc krátký, kolik je. Já chci projít ještě tu mapu. Tam půjdeme asi ke konci dílu, nebo prostě ten díl bude dneska hodinovej. Stejně nemám co jiného dělat. Tak jo. Já chci prolíst ještě totiž prostě sem, takže tady musím vlíst do těch schodů, které jsou. Ne, na druhé straně. To si vezmu, ty jsou někde tady ty schody, že jo? Ale takhle vpravo. Někde tady, ale oni budou ještě zvenku. Ne. To ne, tady asi už ne. Počkej, to jsem jako takhle až blbě daleko. Moment, tohle to nedává smysl. Já jsem tady a ty schody jsou tady, takže to oni budou... Oni budou... Kde budou? Aha, já to musím projít tady tou... Jasně, už jsem doma. Tam někde kouká na hokej nebo na něco. Ty schody budou tady. Jasně. Jasný. Tady je tma. Já nevím jak jde. Lunární absint. To z toho mám nic. Lednice, umyvadlo, to nic. Tak počkej, ty schody tady někde musí být. Ty budou tady. Aha, tohle je zavřený. To je zavřený. V tom případě já se k těm schodům nedostanu. Že jo. Jestli jsou ty schody tady, nad těma dveřma, tak já tam nemůžu. Protože tady nejsou. Co? A nebo tady to jde projít, jenom tam nevidím? Ne, nejde to projít a nevidím tam stejně. Takže kudy tudy? No, to nepůjde. Já jsem sem šel zbytečně. To se sem asi ještě budem vracet, podle mě teda, v tom případě. Asi jo, takže asi půjdem do cíle. Já jsem to chtěl prolíst. Tak tady rusík mám, napalm si beru. To bych si měl takový inventuru. To máme protipěchotní, normální, ale nabíj to. Tak, brokovnice, nabíj brok. Který tady střelím do dveří. Nejde to, no dobře, tak pojedem tím výtahem zase. Tady mám rakety, no to máme dost. Pětka, sedmička, napalmu je dost, takže já si vezmu svůj kuš a teda pojedem tím výtahem, no, takže jsme tam mohli klidně nahoře zůstat. Nevadí,
Protože pravděpodobně tam dolů se budeme přesouvat prostě někdy potom. Teďkom, pardon. Tak. Palice, hotovo, finito. Tak jo. Tady nějaká ta japonská zahrada. Kterou jsme pošlapali. Tak, a my tady můžeme jít jenom dopředu, koukám. Kurňa! No. Tak jo, tohle bouchnu pirátem. Tady po mně něco kosí ještě, co? Tady umřu. Toho nechám, ať toho robota, ať to zničí. Já jsem v tom, aha, jasně. A toho. Jsem se ani nezneviditelnil teďko. Já jsem dostal totiž ten poplach, alarm. Hotovo. Kde seš ty potvoru vůbec? Tak to ne. Jaha, ona je tamhle. Běž do háje. Nezájem. Úplně vůbec nezájem. Film si nech. Na ten koukat nebudu. Tohle beru, jivu si nabiju a jdeme tady do těch dveří. Jasně, takže já bych měl jít doleva nahoru po schodech, ale tam já, sakra. Kašlu na tebe ještě, chlape. To si vezmu. To si vezmu, prohledáme. Nevím, co tam dělá nějaký benzín v té lékárně, teda v tom, a to je jedno. Tohle si... Hele. No jo, takže tady to vypadá... Počkej, já tady po těch schodech se dostanu sem a potom sem, jo. Tady bude nějaká díra, nebo šachta, že jo. To je jedno. To je jedno, já jdu nahoru. Já jdu nahoru, ale doprava, ještě nechci doleva. Tamhle robot, toho nechci naštvat. Takže tebe hacknem normálně, protože už mi zbývá jenom jeden pirát. To asi použiju na ten save. Každopádně tady tě musíme zatočit. Doprava, teďko nějak nahoru. Tady tím. Jo, teď bych to chtěl takhle doprava, že jo, nahoru, doprava, dotočit. To tu rovnou to se hodí. Hele, tady tu, jasně, to je přesně ona. To je přesně ona, hotovo. Ty budeš makat pro mě. Tak, tebe taky bouknu, nejdřív tě zkusím normálně, i když... Jasně, tohle tady už bylo. Tak, kryš. Jo, to se tak nějak povedlo. Aha, tohle se i samo napojilo, takže to je bomba. Bezva. Tekutý dusík, toho mám dost, ale zbytku moc ne. Tak, tady... Jasně, tak tady v té místnosti už nic není. Takže, já si udělám zase inventuru. Protože tam bude něco velkýho asi, no. Jdeme tam. Nemá cenu ukládat. Jo, tady něco bude. Je tam plazmid, každopádně, nebo něco takového. Zase nějaký to tonikum na vylepšení. Tady je koupelna, který nikdo není. Tady nějaká velká. Dobrá, jdeme zpět a jdeme sem. Tak jo, tamhle jsou nějaký věcičky. Počkej, dej mi to. Chemický vrtač. Au. Ten si vezmu. Aha, já ho nemůžu mít jako... jasně.
Zorek 192, ten si taky vezmu. Hele, životy, vylepšený životy. Aha. Vaše plazmidy se staly nestabilní. No, dočasně nemáte na možnost vybírat, které z nich budou... Aha! Nový tonikum, elektrický blesk 2. Vy jste tvrdili, že elektrický blesk to nejlepší, co se v rámci vylepšení získat, utáhli ten výhled. Jasně. Krotitel strojů. No, tak místo něho to dáme. Dobrá. Bezva, takže musíme najít další várku. A ta bude tady, ne? Počkej, ještě nám nezadala ten úkol. Dobrý je, že nám to zvýšilo životy. Hele, hele, o co, že to bude tady? Není? Aha, tady. No dobře. Každopádně teďkon... Co to je za plazmy? To jsem ani neměl. Ten jsem si ani nedával, to je... Jo, plazminy, to nemá cenu teď, počkej, ale... Tady mi chybí ještě slot, že jo. Jasně, takže potom strojní to někomu vylepší. Každopádně já chci lékárny. Jo, tady jsme byli, akorát jsme to jenom prolezli zadem. Takže teď jdeme prostě po šipce. Vyzkoušíme tenhle plazmit. Ten by měl zmrazovat, ale pak se nedají vybrat ty lidi. Tak. Ne, já tě nechci nabourat, já tě chci zničit. Nezájem. Jasně, tenhle jsem To jsem viděl v recenzi, ale moc jsem ho nepoužíval. Teď jsem ho nepoužil ani jednou, tenhle ten. Plazmid. To je, že to udělá klona. Jedem. Já jsem zvyklý z portálu, že to jezdí samo. Kde je ten čudlik? No jo, jsem teďkon dohrál portál 2. Zase. Na to by asi jedno video nestačilo. Možná jo? Zkusíme, uvidím. Tak, musíme tady sebe hodit. Co mi dáte teďkon za plazmida? Já? Elektrika, bezva, to je moje nejoblíbenější. Kam to střílíš, ty Antare? Beru. Počkej, kam máme jít? To je jedno, jdu po šipce. Tak, hotovo. Kdybyste měli lékárničku, já bych si klidně vzal, jestli by vám to nevadilo. Počkej, to mám jít tudy zpátky, jo. Asi jo, očividně jo, dobře. Potřebuju totiž další dávku. Teď jsem jak nějaký feťák, ty vole. Už si, jakoby nestačilo, že už si stříká injekce, ty jo. Co je tohle? Jasně, chápu. Teď ho netrefím, ale. Sakra. Jasně, to znamená, že já když tohle na něj hodím, tak on bude střílet po ostatních, a ne po mně, ale zrovna je tady sám. A nebyl tu nikdo další, takže jsem to schytal já. Takže to, já jsem nevěděl, co je to za plazmid totiž, no. Ohýnek, tak to je lepší, než co tam bylo teďko. Každopádně ta pauzoura vypadá pěkně, jak je. Ale ve dvojce to bude vypadat líp. A ve dvojce každopádně by mělo být, že budete mít zbraň v jedné ruce a plazmy ve druhý. Ale to je daddy, toho necháme být. Kudy mám mít? Kudy jo? No tak dobře. Čau daddy. Neutečeš.
Ať zasáhne moje věž, to za prvý, a za druhý schoří. Tak, my jsme se, nenápadně dostali k brokovnici. Co to dostanu zase teďko? Co to je, Daddy pomůha? Jo, bezva, ten se hodí. Pojď, Daddy. Snad jsem šel dobře. Jo. Máme 26 minut, to jde. Šel jsem dobře, sakra. Asi jo, ale neprolel jsem tam tu jednu místnost, no a na tu už kašlu teda v tom případě. Jako co nejrychlejš půjdu teďkom po šipce, protože já chci ten, aby si mohl vybírat plazmidy jak já chci, a ne, aby mě to tady házelo. On mi to tam dává i snad ty, který nemám. Nebo já je teda asi mám, když ty bossy jsem si nebral. Lékárničku beru. To jim si mi naboural. Musíme to tady hacknout. Ono to nepůjde, tyjo. Už jsme v hajzlu. Už jsme v hajzlu. Takže to hacknu jinak. No jasně. Lékárny si koupím. Jivy si koupím. A to je asi tak všechno. Takže jo, tady trošku nemám. Trošku se mi hejbe jinak myš. Díky, tady jsme byli? Ne, určitě ne. Volka, ale tak co, holčičky. Jsou tu dvě holčičky, bezva. Dobře. Zapalný štípy. Kurňa, teďkon tady. Já počkám, až je Daddy zabije. Nebo mu pomůžu. Já mám telekinezi, tady mi naprd. Tak moment, frajere. Vy vydržíte teďko nějak moc. Daddy, sorry, ale budu tě muset dostat. Hned jak ho dostaneš ty, tak já dostanu tebe. Ne, teď se mi neměň. Tak tohle je špatný. A do prdele. Tohle nevyšlo. Ty plazmy, jak se měnějí, tak to mě zmátlo. Každopádně Daddy. Jen počkej, frajírku, ty už máš málo života, stačí jedna rána a seš tuhej. Vola nic. Daddy, kde seš? Doufám, že tady seš furt. A je tam ta holčička ještě furt? Je tu, zachráníme. Jo, tak Daddy to nakonec nevychytal. Když mě zabil, tak já jsem se oživil. Tak, a teď mám zase nějaký jiný plazmit, který nevím k čemu je. Nemaj zač. Tak jo. Takových lékárniček, ještě jsem si nějaký teda nakoupil, ale šli pěkně rychle do kopru. Dobrá. Co jsem mu udělal? Nevím, vůbec nevím, co se s tím stalo. Každopádně si tam dáme normální šípy. Zase se mi mění plazmy, tak tenhle ten aspoň tak nějak, kde ten je zastaví. Každopádně, počkej. Jasně, kašlu na něj, natáhme toho, já jdu rovnou pro ten plazmy, teda pro tu dávku. Musím pro svou dávku. Co to jako má být? Se máš rozpadnout. Jo, počkej, ale. No jasně, teďko já neaktivním. Teď tě nehacknu, viď? Hacknu. Jo, jasně, aspoň poteče pomalu voda, to je dobře. Tady to zatím odkryju.
toto. Dobrý, už jsem celý, že by tam byl nějaký zmetek tady pod vod. A já bych to nemohl to. Počkej, já pošlu tohle sem a jednu rovnou nahoru. Nemáte? Nemaj. To je špatný. Počkej, já pošlu toto a jednu nahoru zase. Toto. No je to, ty seš můj. Zase se mi mění. Ne, tenhle je naprv. Hele. Mám plný ty náboje, dobře, chápu. Ale nestřílej tady furt, ty střílíš do toho mýho stínu. Nebo tam někdo je? Bacha, kamera. Chápu. Nestřílej, já ji sejmu sám. Jasně, nemám broky, takže si vezmu výbušní. Nestřílej furt, když tu nikdo není. Jo je, aha. Ne, já nechci toto teďko. Elektrika, tak to jo, to beru. Tu beru, elektrika se hodí, ta jako jo, tu mám stejně furt většinou. Dobře, nabiju brokovnici, poslední 4 výbušní náboje. Tak, kuš, tu mám ještě dobrou. Každopádně už tam budem. Sakra. Do krku, tak. Nabít. Beru, nevím, co jsem si to vzal, ale beru, každopádně tohle beru. Jak jste na tom tady, pánové? Je tu někdo? Dobře, já se jdu zneviditelnit. Ne, ono to nepůjde, že jo? Jasně. Ne, jau. Jasně, oni mi totiž... Já nemůžu kotiv používat do prčic. Ani ty svoje tonika, jako... Co se týče chameleona a tak, co? Nemůžu! Tak proč se nešel zneviditelnit? Ještě do háje, kucí. To jo. Nevím, co jsem to sebral. Plamínek, tak jo. Jseš mrtvej? Jo, ale logicky šel do vody, to je dobře. Takže moment, já to tady nabourám, já to tady hacknu jako blázen. Jestli to půjde teda. Tak moment, počkej. Ne, já potřebuji doprava, tady to. Tak. Tady nahoru. Tak, tohle je nějaký složitější. Tak. Tak, a teď potřebuji ještě nahoru. Dobře, to nepůjde, takže potřebuji doleva. Nahoru, doprava a nahoru. Takhle. Potvoráci, oni vždycky ty dlouhý tam nejsou. Tak, tohle by mohlo stačit. A tady po nějakých schodech nahoru. Už tam budeme, já chci prostě kontrolu nad svýma těma plazmidama. Jdu špatně, mě to je jasný, ale... Já to tady chci prošmejdit, hele ho. Na předměty. Počkej, já tě heknu. Takže moment, tak je musíme rychle zvednout. Tak, teď musíš takhle a jeden nahoru. Tady, bezvadný. A jedem. Tak, a co si vylepšíme? Chtěl by to automatického piráta. Ty se hoděj. Výbušný broky, ty se taky hoděj. A elektrický gel mám plno. Nebo ho spíš tolik nevyužívám, takže asi tak. To znamená, nabít. Trošku se napijeme, lodníků pro broky beru. Co to zase máme? Taťka kámo, že on to píše mimochodem tam vlevo dole, co jsem si nevšiml a nevěděl jsem, co tu tím hážu. Beru. Nic. Tak co, můžu ještě něco vylepšit? Každopádně teď jsem sebral pár součástek, takže by to nemuselo být
Na škodu. Jo, jde to. Šíp s drátem, no tak jo. Stejně. Aha, já je mám plný, no. Proč ne? Protože je nevyužívám, že jo. No nic. Měl bych jít tady nahoru. Proč ne, že jo? Ano, a tady vlevo bude... Tady bude cíl. Ne, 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 ne. Elektrický brok. Tak, tím tě zruším raz, dva. Tak, tebe taky. Tebe totiž taky, tohle mám plný všechno. Genetická vylepšení. Ne, díky. Není potřeba. Mrtvolka. Je tu někdo? Není, tady jsou samý... Je tu někdo? Co mi to dali teďkon? Telekinezi, nechci. Ne, počkej, já si dám výbušný broky. Co je tohle? Zdravotník? Tak to je jasně, něco vylepším za předchozího zdravotníka, že jo? Nechci použít záchod. Mrtvolky beru, obvazy ty se hoděj. Obvazy. Ale ty mrcho. Asi tak. Nezájem, nechci. Jasně, tady bych mohl asi nějak se dostat dovnitř, jo. Co ty seš? Nejseš živej, to je dobře. Jasně, to jsou nějaký pastičky, tohle si poslechnem. A tamhle ten je další ten, Jantarovič. Beru další, zvyšte mi životy. Nezvýšil mi životy. Ale už mám kontrolu nad svýma plazmidama, ale mohl bych se zase přeházet, protože mám přeházený a to nechci. Dobře, kolik máme? 38 minut, já si myslím, že dneska by to mohlo stačit. Dojděte na Point of Prometheus, co? Jasně, my jsme tady odbočovali, tady to máme skoro celý prolezlý, ještě teda můžeme projít tady tu místnost. Což bychom mohli stihnout ještě teďkon. Což bychom klidně mohli. To je zamčený. Máme dobrý životy. Počkej, počkej. Kudy to můžu projít, abych se dostal do té místnosti? Skos! Nemá cenu střílet. To je výprajeřný. Bum. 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 Ty brcho. Nechcílejte po mně, když nemáte čím a nevíte jak. Tak, brokovnice s těma dle brokama je výborná. Problém je, že těch broků je málo. To není moje. Dobrý, tak to bude moje. Tak, hackneme tě autopirátem. Tak. Neutečeš! No, ale netrefil jsem se plazmidem, to nevadí. Tak, moment, kudy já chci do té... tady... Počkej, počkej, abych mě neměl jít jako vrchem, ne? Nebo jo? Což to tady bliká? Nezájem, půjdu nahoru. Jo, to je přesně ono, jsem sem chtěl jít a tady jsem to chtěl prošmejdit. Mrtvolka s obvazama. Nabouráme ještě pod staru třeba. Ještě jednu zabouráme dneska. Jasný, dobrý, jde to tady projít. Ovšem, není to tak jednu, aspoň jednu nahoru, tak. Tak, doprava. Tak, teď to půjde v pohodě. Tak. Tento robot je můj, zase. Já to tady prošmejdím.
šmejtary šmejdí. Au. Ty parchanky. Jo, dobře, moje raketa. To tam vyřeší za mě. Haha, očividně. Cigarety dám si. Jen do toho zkus střílet ještě v chvilku. Kde seš, kam si utek? Na zem, na podlahu, chcípnout. OK. Jo, ty seš nějaký elektrický, za tebe by asi elektřina nefungovala, to nepotřebuju, sporák si prohledám, kde tam buchta, kafe, prohledat kredence, nic, nic. Čištivý granát beru, tohle nabídím. Co ty mrtvolko, brokovnice beru broky. Tak jo, tady už nic, očividně asi ne. Jo, něco jo, přece jenom něco jo. To je dobře, tady jsme nebyli vzadu. To je temná komora na vyvolávání fotek, koukám, já tady nabourám safe, musím ho postaru. Jasně, takže potřebuji takhle. Takhle dolů, ne dolů ne, tak počkej. Jasně, musíme vrchem. Tohle bude náročný. Ale zvládli jsme to. Zvládli jsme to. Minimum a lékárničku mám plný, tak počkej, lékárničky si ještě dobiju. Tak. A potom máme taky plný, takže tím pádem jsme prolezli tuto mapu. Teda tenhle kousek téhle mapy. Já se tady stoupnu, ale on je poškozený. Vedle mýho... Aha, já se od něj zraňuju, tak to ne. Takže každopádně kam půjdeme příště. Příště půjdeme zpátky. Tady jsou nějaký ty hop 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 nahoru, takže pojeme sem. Jo. Takže pro dnešek to bude všechno. Jau. Aha. Teď nevím, čím tady ukládám. To jsem si to nenastavil. Ovládání. Jo, vlastní klávesy pokračovat, ty bláho různý. Ne, výstroj, ne. Rychlý uložení F8, aha. Tak jo. Počkejte, jsem si ale podělal tý. Tak, takhle chci tenhle plazmít. Tuhle zbraň. Uložit. A pro dnešek je to teda ode mě všechno. Já vám díky za zhlídnutí. Čus bus a čágo bágo u příštích videí.